Jo. A je to teda tak, že říkal Dan, že se to dorovná vlastně k tím prknům. A až to zaschne, tak se potom zají ještě další 2 cm. Mhm, toho kravského. Jo. Tak to je pěkný. To je lepší než tou slámou jenom. Že jo? Jako myslíš... Líp se to maže, no. Tohle určitě, no, protože tam... No takhle, ono, kdyby si tu slámu měla zaříznutou, tak se to asi bude dělat. Ale je to lepší z rukavice, no, protože...